Vážení pánové, dobrý podvečer. Já jsem teda někdy docela ráda, že mám takový jako znělý hlas, protože dneska zcela netradičně zahajujeme venku. Je to tak, když nám trošku stíží situaci, počasí, které nám teda připravilo tohleto letošní obzvlášť horké léto. Nicméně jsem strašně ráda, že jste sem vážili cestu, že jste přišli, že vám nevadí, že dneska zahajujeme na čerstvém vzduchu. Jsem ráda, že můžeme uspořádat v Galerii Holandského domu výstavbu Nestorovy berounské fotografie. Pánovi, který sedí tady po mé levici a jehož pseudonym je Zuna, protože já si myslím, že jeho pravé jméno musí být Makropulos. Teď bych předala slovo panu starostovi Kusovi. Jménem vedení města za sebe chci říct, že pro mě je zcela, já ještě jsem chtěl upozornit na jednu věc, že to, že nás tady tolik, není tím, že bychom neměli co dělat, ale většina, nebo všichni, jak tady jsme, určitě budete se mnou souhlasit, jsme přišli, protože nemůžeme chybět, když pan Zuna má nejenom výstavu, ale to skvělé výročí. Takže za mě připojuji se, co skvělým způsobem paní Šustrová tady řekla na adresu jubilea pana Zuny, bych se chtěl ještě jednou připojit a popřát vám pro dalších let hodně zdraví, aby jsme vás pořád viděli, jak charakteristickým způsobem se pohybujete po Berouně, jak nikde nechybíte skoro na různých významných akcích, jaký máte o věc zájem a za mě, jaký máte na život názory. Zdeněk Zuna měl osud podobný houpačce. Jednou byl dole, jednou nahoře, ale tak už to asi v životě zajímavých lidí, zvláště umělců, chodí. Na první fotografii, když mu bylo asi 12 let, zachytil Hradčany. Pak ho fotografování chytlo a už nepustilo. Možná proto rád vzpomíná na to, když pracoval jako metodik pro fotografování v bývalém okresním osvětovém domě v Berouně. Pak se stal vedoucím oddělení a nakonec prozatímním ředitelem. V roce 1968 se hodně angažoval proti vstupu spojeneckých vojsk a pak musel z osvětového domu odejít. Nějaký čas zůstal bez místa. Práci nakonec sehnal jako pomocník tabiče ve výzkumném ústavu hutnictví železa v Karlštejně, kde zůstal až do odchodu do důchodu. I v této těžké době se našly světlé body. Mohl dál působit jako fotograf pro muzeum.
prý to pro něj znamenalo určitou společenskou prestiž a morální ohodnocení. Stejně rád vzpomíná na sounáležitost s berounským zájmovým sdružením fotografů. Jeho členové byli nejen kamarádi, věřili si, cítili se spolu naprosto bezpečně. To v době normalizace mělo obrovský význam. O Zdeňkovi Zůnovi by se toho dalo vyprávět ještě hodně. Já si na závěr nechala jednu větu, kterou mi kdysi řekl. Ze vztahu k umění čerpám celý život a musím říct, že v nelehkých chvílích pro mě umění znamenalo jistotu a záchytný bod. Ať jsou tato slova pro vás inspirací, stejně jako celá výstava a osobnost Zdeňka Zůny. Děkuji. Na hodně se do dalších. Tak na vás, pane Zdeňku.